první DIY budete potřebovat obyčejný bílý papír a nějaké 3 tempery, takže já jsem si zvolila bílou, červenou a modrou houbičku a černý fix. Karton nám poslouží jako plátno v uvozovkách. Náš karton si obkreslíme na papír a houbičkou uděláme červenou po jedné straně takové červené sklony a nesmíme se toho bát. To samé uděláme na druhé straně s modrou barvou. Já jsem tu červenou vysedlila, takže z ní je taková růžová, tou bílou. Můžete trošku vody. Já jsem si papír pozohýbala a dala jsem ho na ten karton. Takže to vypadalo nějak takto. Potom jsem přehla všechny rohy. Nakonec jsem je slepila izolepou. Poté jsem si vzala černý permanent fix a napsala jsem na něj nějaký text. Be happy and smile. A tak to vypadá konečný výsledek. Další DIY bude s nějakým okrasným papírem. Doporučuji tento puntíkovaný, který jsem si zvolila já. A samozřejmě karton. Připravíme si ještě lepidlo. A tady ten hvězdičkovaný obal. Vystřihneme srdíčko. Jestli chcete, tak tento postup srdíčka nemusíte dělat, je to jenom na vás. Protože tam stejně ve skutečnosti, jak to bude hotové, nepůjde moc vidět. Jako další tu máme takovou izolepu, to je vlastně je konečný výsledek. Teď jenom zbývá náš výtvor přilepit na náš karton. A máme hotovo. Tady máme všechny 3 výtvory. Jako poslední DIY a nejlehčí, na který potřebujeme tady tu krabičku od bonbonů, kterou jsem koupila v Lidlu, tady tu hnědou trávu a vaše oblíbené věci. Já jsem použila laky na nechty. Jako první samozřejmě trávu vložíme do krabičky. A potom jsem tam jenom nauskládala ty moje laky. Můžete dát na poličky. Tada! A obrázky připevnit na stěnu.